Jen pojďte holky, pojďte dál podívat se, co tu mám, svůj notýsek ozdobím. Teď je super a je cool. Je tolik možností, jak mít svět úžasně barevnej. Pěnu a doplňky přidej, věci ozdob a počnej. Diáře, hřebeny, náramky, všechno, co tu máš. Buď svá a měj svůj styl, ty to přece dáš. Kreativní sady Deco Frenzy, ozdob si svůj svět.